den. Dneska jsme ve Volarech, v srdci Šumavy, v krásné přírodě a dneska vám chci ukázat jednu novinku, kterou pro vás máme, tak se pojďte podívat. Jmenuji se Aleš Kudrlička, jsem z realitní kanceláře Remax a dneska vám chci představit tenhle rodinný penzion, který má 3 velké výhody. Pojďte se podívat. Za prvé, penzion je v historickém centru Volar. Za druhé, je po celkové rekonstrukci. A za třetí, je v plném provozu, takže jeho převzetí trvá velmi krátkou dobu. Takže jestli máte o tenhle penzion ve Volarech zájem, tak mi zavolejte a domluvíme si prohlídku. Naschle.